Prismatic barrier. Trojku soukujeme. A soustřeďte se, plus dodge beamy. Souk. Spread. A move. Soul. Souk. Stojím. Spread. Move. Bude věc, Davide, vypni se. Souly. Mass barrier in 8. Trojka to je, jo. Čas. Ice cold. Prismatic barrier. 1. Move. Jsou. Do souly. 3, 1, 2, 3. Tak hlavně přežít teďka. Na žlutý. Jsme venku a budeme gated in, jo. Tak 3, 2, 1, go. Tak jdeme. 1, 2, můžem. Druhý kick. Zahrajte vec, devky, mortary za 3, 2, 1, dodge. A další masa, který budeme hrát, nahrajte devky. Máme tu už D3. Toho má na forge člověka, to zabijeme jaký věci. Jste na tom jak? Jsme dan. Zabijeme. Teď ještě ne, ještě 5%. Můžete jít dolů. Budou koleč... Hned move. On zapomněl spawnout. Hrajeme vlevo od žluté. Přesně jak je pink. A první běžíme in, pak gatíme out, jo. Mohl s tím trošku debilně. Poběžíme in, 2, 1, go. A gatíme out. 3, 2, 1, gate. A dozadu. Bude hra potky. Hrajte safe, jo? Damage mám úplně v pohodě. Potky, nezapomeňte prismy. A hlavně přežít. Skizvědy budeš dávat kraj, budou klovy za 5. Už rozestupy menší, klovy. Hlavně, že máme 2 resy, jo, jsme v nejvíc safe pool, co jsme měli. Insane věc, fokus hlavně na placement. Dávám do programu. Mass barrier in 8. Jdu nalevo, ty červený. Ty pičo, stoj tam.
Berem pravý. Hit, jo, fokus je survivabilitu. Dohylovat ty 15 lidi. výdevky, Rendlík. Fotku. Mám levou. Hrajte. A budem dropovat, jo? Podívejte se, kde je oranžová. Držte pravé děno, držte pravé děno. Perezu se. Idem doprava od oranžovej. Devky. Žijte. Jsem se dať prostě. Teraz jsem také tlina. Dneska to bude moc. moc stres. Teďka hlavně uvolkovat. Fokus na walking. Správně držet bose. Aha, jo. Já nevím, jak se. Dobrý, já to... nemám nic. Já procnu, to nevím. Res Anala. To CR Pála. nebo? Res oba dva. No, nevím to, ignoruji. Beriem naľavo. Jsi vysok? Ty kámo, dám ti, dám se Potřebuji Jdeme dojít. na zelenou, milíčka, Máš, sledujte, máš. kde je zelená. Ne. Podívejte se, kde je zelená. Zelenú máte tam vzadu. Bacha, je to blbě placenutý, bude muset dodžovat hlavně. Dodžujte hlavně. Bude za jedna, otoč to? Dopředu na ten... Jo, no. Hlavně to trefte. A budou ještě jedny, hrajeme ještě jedny. Míka. Musíme trefit ty poslední. Levou. A už jenom damage, jo? Už jde jenom damage. Nic víc neřešte. Už jenom damage, neodnášíte, jenom damage. Jenom damage. Dobře, Jenom půjdeš? damageujte. On! Máte 18 sekund. Juž. Pojď! Je tam! Ty piče 10 Ty sekund vole. před piftou, insane. Najebal bych vám do piče. To má se infarkt už. Já jsem nedostal žádný heal. Okay. Dám padnout 2 boty!